Krásné ráno vám přeju. Yoga při východu slunce. Ranní start do života nebo do dne. To je jedno, jak to nazveme. Ale každopádně jsem ráda, že se zase vidíme a že se spolu protáhneme své tělo, vyklidníme mysl. Takže se posaďte s krásně rovnými zády. Proveďte hluboký nádech nosem a hluboký výdech ústy. Nádech nosem a výdech ústy. A pak dech nechte jen chvilku ve své přirozenosti a jen tak vnímejte svoji krásně rovnou páteř. Zkuste si představit kanálky, které procházejí podél vaší páteře. Jsou to energetické kanálky. Tak, aby byly krásně kolmo k zemi, aby energie mohla proudit. Jen chviličku vnímejte nádech a výdech. Jen abyste sklidnili svou mysl a začali vnímat své tělo. A potom s nádechem vedeme ruce nahoru a s výdechem dolů. Nádech ruce nahoru a výdech dolů. Nádech ruce nahoru, levá zůstává a s výdechem pravá dolů a úklon doprava. S nádechem vytáhneme ruku a s výdechem zkuste se ještě mírně uklonit. S nádechem zkusíme lehký záklon, jako bychom ruku chtěli tlačit trošku dozadu. Nádech a s výdechem půjdeme kulatě dolů a půjdeme na levou stranu. Levá ruka nahoru. Nádech a s výdechem možná ještě mírný úklon. S nádechem zkusíme zas maličko otevřít hrudník, ruku zatlačit dozadu. Nádech a s výdechem půjdeme kulatě a narovnáme svoji páteř. Uděláme 2 kroužky hlavou na jednu stranu, 2 kroužky na druhou stranu. Propleteme si ruce, zahřejeme si zápěstí. Pak dáme levou ruku kolmo, uděláme pravý úhel a propleteme ruce. A jenom s nádechem půjdeme rukama nahoru a s výdechem rukama dolů. Páteř zůstává krásně volná. Nádech ruce nahoru a výdech dolů. Nádech ruce nahoru a výdech dolů. S nádechem přidáme mírný záklon a s výdechem jenom zakulacení, nemusíme jít hluboko do předklonu. Nádech ještě do prohnutí a s výdechem do zakulacení. S nádechem se narovnáme a uvolníme paže. Uděláme si kroužky rameny na druhou stranu. Potom pravou ruku a levou ruku podmotáme. A půjdeme s nádechem rukama nahoru a s výdechem rukama dolů. Nádech ruce nahoru a výdech dolů. S nádechem nahoru a výdech vede ruce dolů. A tentokrát s nádechem půjdeme i do prohnutí a s výdechem zakulatíme svoje záda. Dech nás vede do záklonu a další dech, jeho výdech do předklonu. S nádechem se narovnáme a půjdeme rotaci. Levá ruka za pravé koleno, s nádechem povyrosteme a teprve s výdechem rotace páteře. S nádechem zkuste povyrůst a s výdechem možná ještě maličko zakroutit svojí páteří, jako byste ždímali ručník. Nádech a s výdechem půjdeme na střed. Nadechneme, za temeno hlavy se povytáhneme a teprve s výdechem otočíme svůj trup do rotace. Ještě nádech a výdech.
Nadechneme a výdech nás vede dopředu. Půjdeme do pozice kočky. Tak, srovnáme si kolena, prsty a půjdeme prohnutí s nádechem a s výdechem kulatíme svoji páteř. Nádech prohýbáme a výdech kulatíme. První jde kostrč, poslední do tváří hlava a s výdechem zase kulatíme. S nádechem zastavíme na středu, půjdeme rukama k hornímu okraji podložky a nechte tělo padnout dolů. Nádech a s výdechem vnímejte prohnutí vaší páteře. Ještě nádech a výdech. Krásné otevření ramen, hrudníku. Jen si prodýchejte to otevření, jako byste chtěli nadechnout ještě o něco víc do vašich plic. A vrátíme se zpátky na střed. S nádechem posíláme ruce k vzhůru a s výdechem, jako bychom šli klikem dolů. Nádech půjdeme nahoru a s výdechem půjdeme dolů až na podložku. Levou ruku potáhneme vzhůru k hornímu okraji podložky. A jen nechte s výdechem jakoby tělo uvolnit. Ještě nádech a výdech. Potom stáhneme ruku levou před obličej, zatlačíme do ní a ji vytáhneme se zpátky do pozice kočky. Nezapomínejte stále široké prsty do výšku, tlak do konečku prstů a s nádechem levá ruka nahoru a s výdechem půjdeme takový jakoby klik. Nádech nás vede nahoru a výdech položíme levou polovinu hlavy na podložku, pravou ruku vytáhneme ke stropu, nadechneme a s výdechem zase, jako bychom se chtěli uvolnit. Ještě nádech a výdech. Potom stáhneme dlaň před obličej, zatlačíme do ní a pozice kočky. Udělejte si 2 kroužky trupem na jednu stranu, na druhou. Nebo zakroutíme páteří, jako bychom se chtěli povolnit. S nádechem vytáhneme pravou nohu dozadu a s výdechem levou ruku dopředu. Ale zkuste zase tlak do konečku prstů, abychom nepřetěžovali zápěstí. Potom pokrčíme levou nohu a přitáhneme si ji co nejvíc k naší jíždi. A jen držíme. Nádech a výdech. Potom uvolníme. Půjdeme s dalším nádechem, levá noha dozadu, pravá ruka dopředu. Loketní jamka nám směřuje doprava, hlavně ne dopředu. A dýcháme. Nádech a výdech. A potom pokrčíme pravou a přitáhneme si patu co nejvíc k naší jíždi. Protahujeme si levý stehní sval. Ještě nádech a s výdechem pokládáme na zem. Přetočíme nohy na špičky a s výdechem pes hlavou dolů. Pokrčíme kolena, levá, pravá, zavlníme se v bocích. Není důležitý mít propnutý nohy a být kulatý, ale přikrčený nohy vytáhnout se z ramen. Široká ramena, rovná záda a teprve potom případně propnout naše záda. Ještě nádech a výdech. A potom malými krůčky na přední okraj podložky. S nádechem rovný předklon, rovná záda a s výdechem hluboký. A s nádechem rolujeme až nahoru a spojíme dlaně. A s výdechem je stáhneme před tělo. S nádechem ruce nahoru, výdech mírný záklon. Nádech a s výdechem hluboký předklon. S nádechem rovný předklon a s výdechem pravá a levá mezi dlaně. Odkročíme do pozice prkna. Nadechneme a s výdechem přes kolena nebo klikem dolů. Nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Zatlačte do konečku prstů. Vytahujte se z ramen. Ještě nádech a výdech. A potom pravá a levá mezi dlaně nebo malými krůčky. Rovná záda. Buď to ruce na zemi, anebo ruce dáme na stehna. A s výdechem hluboký předklon. A s nádechem rolujeme až nahoru. A s výdechem stáhneme dolů. Nádech ruce nahoru. Výdech hluboký předklon. Nádech rovný předklon. A krok nebo skok do pozice prkna. Nadechneme a s výdechem procházíme dolů. Nádech pes hlavou nahoru. A výdech pes hlavou dolů.
Zatlačte do konečku prstů, vytáhněte se krásně z ramen, jakoby podpaží jamky zavíráme. A potom malými krůčky, anebo levá, pravá mezi dlaně. Nádech a s výdechem hluboký předklon. S nádechem pozice židle. Krásně rovná záda a držíme. Ještě nádech a výdech. A potom půjdeme ruce dolů. Nádech na špičky a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. A uvolníme, vyklepáme ruce levá, pravá. S nádechem ruce nahoru a s výdechem do hlubokého předklonu. Nádech, rovný předklon a výdech odskočíme do pozice prkna. Nádech a s výdechem pes hlavou dolů. Vytáhneme se za temeno hlavy. Nádech, pozice kočky, kolena těsně nad zem a výdech, pes hlavou dolů. Nádech, kočka a výdech, pes hlavou dolů. Nádech, kočka, pokládáme kolena, propínáme špičky. Půjdeme pravá noha dopředu a vytáhneme se nahoru. Ramena, boky rovnoběžně s horním okrajem podložky. Nadechneme a s výdechem nechte tělo padnout níž. Dáme ruce na stehno, nádech a s výdechem zatlačíme do dlaní a zkusíme spíše ale hrudní záklon. Potom propleteme vzadu ruce tak, buď to, že se chytneme za předloktí, nebo propleteme prsty, a nebo otevíráme hrudník a spojujeme dlaně. Nádech a s výdechem zkuste tělo nechat ještě padnout níž. Nádech a s výdechem mírná rotace doprava. Nádech na střed a výdech mírná rotace vlevo. Nádech na střed, s výdechem uvolníme. Dáme ruce na podložku, přetáčíme vzadu nohu na špičku a zůstává propnutá levá noha. Levou ruku na zem a s nádechem pravá ruka půjde nahoru. Nádech a výdech. Nadechneme a s výdechem půjde pravá ruka na zem, ale půjde mezi levou a pravé chodidlo. Vzadu přetáčíme nohu a vytáhneme levou ruku vzhůru. Tak a dýcháme. Nádech a výdech. A kdo chce o něco dál, tak můžeme spojit ruce za tělem. Ale zkuste levé rameno jakoby tlačit dozadu. Nádech a výdech. A potom s nádechem zatlačíme do pravého chodidla, nepadáme a bojovník 2. Chodidlo pravý úhel, palec a obě paty jedna linie. Nezavíráme bok, ale otevíráme. Paže krásně pevné. Nádech a s výdechem pravá ruka na koleno a levá nahoru. Nádech a výdech. Nadechneme a s výdechem půjdeme ruce na zem, pozice prkna. Nádech a s výdechem procházíme klikem dolů. Nádech, pes hlavou nahoru a výdech, pes hlavou dolů. Tak, zatlačte do konečku prstů. Vytahujte se z ramen, široká ramena. Nádech a s výdechem kolena na zem. Propínáme špičky a půjdeme levá noha místo levé ruky. Zatlačíme do chodidla a s výdechem necháme tělo padnout níž. Ještě nádech a výdech. Dejte si ruce na koleno, zatlačte do dlaní a zkuste s výdechem povolit a uvolnit své kyčle. Jako byste si říkali, uvolňuji se právě teď. A jak tlačíme do těch rukou, tak zkusíme ještě mírný hrudní záklon. Ještě nádech a výdech. A potom spojíme ruce vzadu. Kdo se držel za předloktí, nezapomeňte si chytnout obráceně, proplést ruce, anebo otevíráme hrudník a ještě i spojíme dlaně. Nádech a s výdechem zase zkuste jít o maličko níž. Nadechneme a s výdechem mírná rotace doleva. Nádech na střed a výdech mírná rotace doprava. Nádech na střed a výdech ještě jednou vlevo. Nádech na střed a výdech vpravo. S nádechem na středu uvolníme, dáme ruce na zem a propínáme pravou nohu. Noha na špičce, pravé chodidlo na zem a s nádechem levá ruka půjde nahoru. Ještě nádech a výdech.
Nádech a výdech. Nadechneme a s výdechem dáme levou ruku mezi pravou a chodidlo. Vzadu přetáčíme chodidlo a s nádechem vytáhneme se nahoru. Ještě nádech a výdech. A kdo chce jít o něco dál, tak pokrčíme pravou, levou ruku podsuneme a spojíme se aspoň konečky prstů. A zase jako bychom pravé rameno chtěli tlačit do zádu. Potom zatlačíme do levé a vytáhneme se na dvě. Já se otočím, nejsem zády, takže ještě vydržte. Krásný bojovník, otevíráme pravý bok. Ještě nádech a výdech. Nadechneme a s výdechem koleno a loket spojíme. Pravá ruka nahoru. Nádech a výdech. Nadechneme a s výdechem ruce na zem, pozice prkna. Nadechneme a půjdeme do pozice dítěte na chviličku. Kolena na zem, propínáme špičky, dosedáme na zem a půjdeme tělo položit na naše složená stehna. Ruce podél těla, dlaněmi vzhůru. A nebo pokud máte problém, čelo. Ale zkuste si krásné uvolnění. Krásně, jako když tělo necháváte zrelaxovat a roztékat přes vaše složené nohy. Ještě nádech a výdech. A potom ruce do podložky, pozice kočky. Přetočíme vzadu nohy na špičky a s výdechem pes hlavou dolů. A jenom projdeme na střed podložky tak, abychom se vytáhli nahoru. Tak. Půjdeme si zamotat své nohy, protože ruce už jsme dělali. Ty už máme uvolněné, takže zavnímejte levé chodidlo, palec, malíček, pata rovnovážně a dáme si nejprve nohu přes nohu. Stačí se třeba jenom pokrčit a v téhle pozici zůstat. Potom dáme levou ruku a pravou podmotáme. Zafixujeme a půjdeme o něco níž. Kdo chce, zůstává, kdo chce, domotá. Ještě i naši pravou nohu. Nádech a výdech. A držíme krásný střed těla. Můžeme zkusit jít o maličko níž. Nádech a s výdechem můžeme zkusit jít do předklonu, přiblížit lokty a kolena. Nádech se narovnáme a s výdechem uvolníme a vyklepáme. Nádech ruce nahoru a jenom s výdechem do lehkého předklonu. Nádech ruce nahoru a výdech do předklonu. Tak, půjdeme na druhou stranu. Ještě, aby jsme dorovnali, vždycky jedna noha jde líp, druhá hůř. Nic se neděje, jen to tak přijmejme. Srovnejme si chodidlo, přikrčíme pravou a zase stačí levou dát přes a třeba se jenom zapřít nohama a takhle zůstat. Pak dáme pravou ruku dopředu, podmotáme levou a ideálně dlaně spojíme a palce namíříme k čelu. A případně ještě přidáme obmotání levé nohy a držíme. Nádech a výdech. A můžeme jít ještě kousíček níž a vnímáme aktivní střed těla. Nadechneme a s výdechem můžeme jít do předklonu. S nádechem se narovnáme a uvolníme. Vyklepáme levou, pravou. Výborně. Dáme si nohy co nejdál od sebe. Ideálně chodidla krásně rovně běžně s podložkou. S nádechem povyrosteme za temeno hlavy a s výdechem do předklonu. A jen dýcháme. A zkusíme jít ještě maličko na konečky, jakoby váhu přenést do konečku prstů. Na palce. Ještě nádech a výdech. Nádech a s výdechem půjdeme k pravé noze. Nadechneme, jako bychom se vytahovali za temeno hlavy a s výdechem půjdeme do předklonu. Krásně se přitáhnout k naší pravé noze. Ještě nádech a výdech. Nádech a s výdechem půjdeme na druhou stranu. Zkuste s nádechem jí, jako byste se chtěli povytáhnout a s výdechem možná ještě lehce předklonit. Ještě nádech a výdech. S nádechem srovnáme tělo s podložkou.
Půjdeme zase lehce na palce, s nádechem vytáhneme ruce nahoru a výdech krčíme lokty. Nádech vytáhneme, výdech krčíme. Nádech vytáhneme, výdech krčíme. Nádech vytáhneme a s výdechem do předklonu. Chytneme se za lítka, za kotníky anebo ukazováček a prostředníček zahákneme za naše prsty. Tak a půjdeme do hlubokého předklonu. Ještě prodýcháme. Nádech a s výdechem pupík páteři. Tělo nás pouští o kousek dál. Uvolníme. Dáme nohy blíž k sobě. Roztáhneme trošku chodidla od sebe a půjdeme do dřepů. Je jedno, jestli máme ruce srovnané, anebo jenom takhle skrčené, nebo jako ne lokty co nejvíc od sebe, ale je důležité, abychom se vytahovali z pasu a měli co nejrovnější záda, aby jsme se tam nehrbili. Pak jen zkusíme zakývat trošku kyčlema, představte si, jak chodí kačenky, tak se takhle zakolíbáme, krásně si uvolňujeme naše kyčle. Pak jen zkusíme ještě povyrůstat, srovnat záda a jenom prodýchat. Co nás gnepne? Jako bychom s výdechem si chtěli to místečko pofoukat. Výborně, uvolníme. Půjdeme jenom se zakulatit, jen zůstáváme, chytneme se. Kdo chce jít ještě kousíček dál, tak si dá chodidla víc k sobě. Kolena rozjede do strany. Dáváme tělo mezi naše rozjeté nohy a ještě si chytneme rukama za našima patama. A jen necháme svěsit hlavu a zůstat takový zakulacení. Krásně prodýchat. Výborně. Uvolníme a půjdeme si na chvilku ještě sednout. Takže si srovnejte krásně nohy, abyste měli na šířku kyčlí, vytáhněte si jíště a půjdeme s nádechem se vytáhnout za temeno hlavy, kotníky pravé úhly, případně zvedneme ještě maličko chodidla od podložky. A jen dýcháme. Nádech a výdech. Potom přitáhneme pravou, dáme ji z levé strany. Buď to zůstáváme, půjdeme rotaci, anebo přidáme ještě pokrčenou levou nohu, ale jen v případě, že zůstáváme oběma půlkama na zemi. Nadechneme a všichni s výdechem levá ruka objímá koleno a pravá pokládáme za sebe. A jen si prodýchejte krásné ždímání páteře. S nádechem vyrosteme za temeno hlavy a s výdechem možná ještě maličko rotujeme svoji páteř. Ale zase pamatujte vše jen do příjemného tahu, ne do nepříjemné bolesti. Nádech a s výdechem jdeme na střed. Rozmotáme nohy a na chviličku je vrátíme zase zpátky do pozice hole. Uvědomte si, není to odpočinková pozice, někde na gauči, ale vytáhneme se nahoru, krásně aktivní celé tělo, jen paže jsou volné. A hlavně aktivní také nohy, aktivní střed těla, jakoby pupík páteři, pánevní vzhůru. Jen prodýcháme. Levou nohu si dejte přes pravou. Nádech a zůstáváme, anebo kdo chce, ještě přidá právě pokrčení naší pravé nohy, aby jsme šli zase na druhou stranu. Ale jenže se vám nezvedá levá polovina těla. Nadechneme a s výdechem pravá objímá koleno, levou odkládáme za sebe. Zkuste s nádechem jakoby povyrůst a s výdechem možná ještě maličko rotovat svoji páteř. Ale zase všechno jen do příjemného tahu, ne do nepříjemné bolesti. Někdy pomáhá i jakoby pomoct s jazykem, jazyk do tváře. Aby jsme ještě maličko rotovali svoji páteř i krční, ale zase vše jenom krásně jemně. V souladu se svým tělem. Nadechneme a s výdechem se vrátíme na střed. Pokrčíme kolena a jenom si tak na ně lehneme, zakulatíme záda. A zkuste si je prodýchat, jako byste chtěli celými zády udělat nádech a výdech. Výborně.
A pak půjdeme do pozice loďky na chviličku, takže si dáme ruce odměříme si ruce, že si dáme nejdřív na hřbety, pak si je otočíme. Krásně nám zrovna přistává letadlo tady. Vytáhneme nohy a přidáme ruce. Ale jen za předpokladu, že nejsme zrbení, takže krásně rovná záda. A dýcháme. Zkuste si uvědomit střed těla. Krásně aktivní. A potom nádech a výdech. Nádech jenom pravá, výdech nahoru. Nádech, výdech. Krásně v rytmu svého dechu přidáme levou. Ne, přidáme, ale půjdeme levou. Tak, výdech. Výborně. A ještě vydržíme krásně ramena dozadu. Vytáhneme se za temeno hlavy a jako bychom bradou maličko couvli dozadu a držíme. Ještě nádech a výdech. A pak uvolníme, s nádechem půjdeme nahoru a s výdechem zakolatíme záda. Nádech půjdeme nahoru a výdech zakolatíme záda. Naposledy nádech a s výdechem pomaličku půjdete kulatě dolů. Já se otočím, protože přeci jenom na pláži s pískem všude je to takové veselé, ale krásné přišumění vln a výdechu. Jako když nádechy a výdechy srovnáme s naším tady příbojem vlnobytím. Tak, na chviličku si uvolněte, jako byste leželi v pozici šavásány. A teď zaktivujeme horní polovinu těla, přidáme nohy a přidáme ruce a držíme. A dýcháme. Krásný nádech a výdech. Nádech a s výdechem uvolníme. Ruce si dejte lehce od těla, dlaněmi vzhůru a jenom chviličku vnímejte svůj dech a krásné uvolnění. Chodidla se rozjíždějí do strany. Za chvilku to budeme potřebovat v pozici šavásány, tak si teďka krásně zafixujte do paměti nebo uvědomte si takové uvolnění a to vám pak pomůže právě se dostat krásně do pozice šavásány. Ale my jdeme ještě jednou do aktivní pozice, takže s nádechem vytáhneme tělo, ruce, nohy, všechno přidáme pevné a dýcháme. Ještě nádech a výdech. Krásně aktivní střed těla. Nadechneme a s výdechem uvolníme. Výdech klidně ústy, kdy pouštíme vše nepotřebné z těla pryč. Ještě nádech a výdech. A pak přitáhneme kolena, uděláme si kroužky, aby jsme si promasírovali oblast beder. Pak si najděte jedno místečko, tam si udělejte třeba malý kroužek. A vnímejte, jak si to místečko víc prokrvujete, tím si ho vlastně samoléčíte. Pak si najděte jiné místečko, ještě si zkuste, ať už vás bolí nebo intuitivně, jen tak si ho pomačkáte. Tak. Pak dáme levé chodidlo na zem, ruce lehce do rozpažení, dlaněmi dolů, jako do takového večka. Pravý kotník dáme nad levé koleno. To pravé koleno maličko vytočíme. Nechte si levé chodidlo tak, abyste na něj dosáhli levou kolečky levých prstů a s nádechem půjdeme nahoru a výdech lehce dolů. Nádech nahoru, výdech dolů. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Tak, položíme a vyměníme. Půjdeme pravá noha na zem, zase si klidně odměřte, abyste dosáhli konečky prstů. Levý kotník pokrčený nad pravé koleno. A s nádechem zatlačíme nahoru a výdech dolů. Nádech nahoru, výdech dolů. Nádech nahoru, výdech dolů. Tak a půjdeme ještě naposledy a uvolníme. Výborně. Chytneme si kolena, obejmeme se a jako bychom se chtěli pohoupat doprava a doleva. Pohoupáme si
a masírujeme naši páteř. Tak, pravé koleno zůstává, levá noha půjde nahoru, jako bychom pravé stehno chtěli přimáčknout do našeho břicha. Nádech dolů a výdech nahoru. Levá noha pumpuje nahoru a dolů, kotník pravý úhel. Nádech a s výdechem vystřídáme. Levé stehno přitáhneme co nejvíc k břichu, pravou nohu propínáme, kotník pravý úhel a půjdeme dolů, výdech nahoru. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Tak, ještě naposledy. Výborně. A potom jenom dáme kolena na zem, roztáhneme do svícnu, nadechneme a s výdechem nohy půjdou doleva a hlava se otočí doprava. Pravý bok si může zvedat, ale pravá lopatka je na zemi. Nádech a výdech. Tak, ještě nadechneme a s výdechem půjdeme zpátky. Pokočíme pravou nohou, chytneme se případně za holeň, kotník, anebo zase ukazováček a prostředníček za palec a zkusíme propnout nohu a s výdechem ji dáme do strany. Kam nám dnešní flexibilita povolí, ale zkusíme tak, aby se nám co nejméně zvedal levý bok, nebo ideálně vůbec nezvedal. Nádech a s výdechem vrátíme zpátky. Ruce do svícnu, nadechneme a s výdechem nohy půjdou doprava a hlava se otáčí vlevo. A jen krásně prodýcháme uvolnění. Ještě nádech a výdech. Nadechneme a s výdechem půjdeme zpátky na střed. Přikrčíme levou, chytáme zase za buď to holeň, kotník nebo palec, propínáme levou nohu a pak ji odkládáme do strany. Není důležité, jak půjdete do strany. Samozřejmě ten, kdo je flexibilnější, půjde mu noha co nejvíc a kdo je taženější, může s tím bojovat. Takže vy flexibilní, nechoďte až úplně do těch nejzaších pozic, které vám obližují, ale zkuste se právě v těch pozicích spíš zpevnit, maličko být jako o chloupek zpátky. No a vy, kdo nejste tak flexibilní jako já, tak si zkuste jenom to, co vás pne, prodýchat a jenom přijmout, že nemůže být vše ideální. A přijímat krásně své tělo. Ještě nádech a s výdechem vracíme nohu zpátky. Půjdeme do pozice ryby, propněte si nohy, propněte si špičky, spojte si je, dejte si ruce pod jíždě, vytáhněte se na loktech nahoru, a jako byste hrudník chtěli vytáhnout nahoru, lopatky k sobě a teprve potom odložíme hlavu na temeno. A jenom si prodýcháme štítnou žlázu, kterou tím stimulujeme. Ještě nádech a s výdechem uvolníme. Pak jen zvedneme nohy vzhůru a necháme kotníky pravé úhly. No a kdo bude chtít, tak zůstává v této pozici. Kdo chce dál, tak půjdeme ještě nohy za hlavu do pluhu a potom do svíčky. Takže kdo chce, zůstává, relaxuje, vnímá, jak mu právě se odlehčují nohy, jak otéká krev. Jen si to tak prodýchá. A my ostatní nohy za hlavu. Podepřeme si záda. Tak. A pak zvedáme nohy nahoru do pozice svíčky. A jen prodýcháme. Můžeme jít do pozice zlomené svíčky. Nádech a výdech. A pak pomalu kolena jakoby k obličeji pokládáme obratel po obratli, až položíme nohy. No a potom si jenom nechte nohy na šířku podložky nebo kyčlí.
Ruce roztáhněte lehce do Včka, dlaněmi vzhůru, aby se vám otevřela ramena. A jenom provedeme hluboký nádech nosem a hluboký výdech ústy. Nádech nosem a výdech ústy. A nechte si tělo zrelaxovat. Uvolněte si obě dolní končetiny, obě horní končetiny, oblast pánve, celý trup, ramena, krk, hlava i jazyk v ústech. Uvolněte si i obličejové svaly právě teď. Kdo chcete, stopněte si video a dopřejte si, jak dlouhou chcete sami šavásánu. Ideálně minimálně několik minut. Jen případně pozorujte dech. A nebo si vizualizujte nějaké místečko, na kterém byste právě teď chtěli být a zkuste si pod očními víčky představit, jak by to tam mělo vypadat. Ale jen takové lehké představy, ne zaměstnávat mozek, abyste si tam dokresovali všechny detaily, ale spíš jako by si procítit, že na tom místečku jste. Jen si ho tak lehce vizualizujte, jestli to je právě na pláži, v lese, ve své posteli, v obýváku, na gauči, na zahradě, pod stromem, na louce, kdekoliv. Jen si to tak jakoby představte. A pak probouzení ze šavásány zakroužíme prsty na nohou, prsty na rukou, kotníky. S nádechem vynesem ruce nahoru, jako bychom se chtěli vytáhnout. Povytáhneme pravou ruku, pravou nohu, levou ruku, levou nohu. A s výdechem pokrčíme levou nohu, pravou ruku si dejte klidně pod hlavu, přetočte se na pravý bok, pokrčte si kolena, levá ruka na podložku. Ještě nádech a výdech, krásně uvolňující. Zavnímejte změnu toku právě svého těla, takové té energie, jak se vše krásně uvolňuje jakoby do podložky. A pak zatlačíme levou rukou do podložky, zvedáme se do pozice v sedě. Ještě si klidně nechte zavřené oči, ať už sedíte ve skříženém sedu, v polovičním lotosu nebo v úplném, je to úplně jedno. A jen si zahřejeme společně dlaně. A ty zahřáté dlaně si přiložte na nějaké místečko, které chcete prohřát. Jen zavnímejte krásné teplo z vašich dlaní. A s nádechem vedeme ruce nahoru s vědomím, že jsem tady. Spojíme dlaně a s výdechem, s vědomím děkuji, že jsem a že můžu. Nádech ruce nahoru se slovy děkuji. A výdech, děkuji ještě jednou za vše, co mám. Potom zahřejeme dlaně, přiložíme si je před obličej, zakroužíme si očima, koukneme se hodně nahoru, hodně dolů, hodně doleva, hodně doprava. Zamrkáme, rozkoukáme si a spojené dlaně si stáhneme před tělo. Podívejte se do dlaní, nezapomeňte se na sebe usmát a poděkovat si za dnešní lekci. A já vám přeju krásný zbytek dne, večera, prostě krásný čas. Mějte se krásně, ahoj.